Tak co, Petře? Dneska by to šlo. Já si taky myslím. Chcete další kafemlejnek? Máme ho tu. A máme hlavně skvělého hosta a tím je? Borek Bernard z ShopTet Version Press. Já vlastně nevím, ale užijte si to. Tématem je samozřejmě ShopTet Premium. Zase s kafemlenkem a do dnešního dílu jsem přivedl hosta z našeho malého pardubického rybníčku, jmenuje se Borek Bernard. Ahoj. Ahoj. A je to prémiový host, protože název dnešního dílu je, bude ShopTet Premium a na jehož frontendu vlastně Borek spolupracoval. Ve velké míře. Spolupracuje. Tak, to ještě není vydaný a už se na to těšíme. A Borek má poměrně bohatou minulost, která sahá až do nějakých 2008, kdy si napsal knížku o Adobe Flex, nebo nevím, kdy bylo datum vydání, trefil jsem to. Zhruba tak, moje paměť není úplně dobrá. Je, slavné doby Adobe Flexu a Flash playerů a podobných technologií. Tehdy ty frontendy jinak nešly, takže... Už to bohatá frontendy. Nesouhlasím. Byla to taková slepá cesta, která byla jasná už v roce 2005. Ale. Já třeba považuji React za přímýho nástupce, jako ideovýho, takže asi o tom jo, se pak můžeme pobavit. To nespochybňuji. Ten runtime nebyl dobrý, ale ty koncepty, co tam byly, podle mě žijou do dneška, jsou velmi jako relevantní. Tak já ještě dotáhnu to představení. Já pokračuji. Potom tam bylo takových pár menších epizod entrepreneurských, jako bylo nějaký šachový server pro šachisty, protože ty jsi vlastně šachista. Zapálený šachista. Přesně tak. Nějaký screenshotovač a potom slavný počin a to byl Version Press, to bylo velký halo v PHP komunitě, tam myslím, že s mezinárodním přesahem, že jo, tenkrát. Určitě, i vlastně do dneška pořád ten problém není vyřešený, my jsme ho dotáhli do určitý jakoby pozice, ale vyřešit ho kompletně je super těžký a úplně se nám to nepodařilo, nicméně zájem o to pořád je, lidi si o to píšou. A to je hlavní problém v WordPressu udělat novou verzi webu, když ten starý ještě žije. Přesně tak. No a možná teda, když už jsme to takhle načali, tak já bych tohle vzal jako takový výkop do toho našeho dnešního povídání. Jak se to vlastně stalo, že z vlastního startupu Version Press vlastně se dostal k něčemu, co teď, řekl bych tě, asi jako dost fulltime vytěžuje a to je ten frontend pro ShopTet Premium. Přesně tak, tak abych to vlastně ujasnil, v jaký my jsme tam pozici, tak my jsme pořád firma Version Press se jmenuje, ale vlastně jsme dodavatel té frontendové technologie pro ShopTet. Vlastně děláme na tom už zhruba roka půl, takže jsme už poměrně dlouho partneři při vývoji, nicméně ta firma, jak říkáš, pořád zůstává Version Press SRO. A vlastně vzešlo to tak, že ten Version Press jako takovej nevypadá, že si na sebe finančně vydělá, takže my jsme vlastně se tam naučili na něm celou řadu zajímavých technologií typu React, Kubernetes a tak. A zrovna tato sada technologií se velmi hodila ShopTetu, když nás kontaktovali zhruba rok a půl zpátky a dávalo to smysl technologicky. My vlastně máme ten technologický skill, oni mají zajímavou platformu e-shopovou tady v České republice, takže jsme to dali dohromady a funguje nám to moc pěkně. On vůbec vlastně, že jo, ten Version Press, ty už mluvíš o něčem, co bylo vlastně nástupce, to byl vlastně jakoby hosting pro ty WordPressy věci, ale ten začátek byl vlastně plugin do WordPressu, který byl zároveň open source. Přesně tak. A to je jako dost těžká úloha na tom začít nějak vydělávat. Přesně tak. Version Press musí být open source, aby vlastně nějak mohl prosperovat. Tam i vlastně musí vzniknout nějaká podpora ze strany těch pluginů. Nebylo možné, aby my jako tým Version Pressu jsme podporovali vše možné pluginy, naopak jsme potřebovali vystavit nějaký formát, jak ta komunita bude sama sebe podporovat. Takže je to dost těžký, je to ve výsledku zadarmo. Hosting byl určitý plán, jak to monetizovat, ale i to je samo o sobě super těžký problém. A prostě ten náš tým byl na to zhruba řečeno příliš malý, takže příliš ambiciozní projekt. A já měl pocit, že u Version Pressu byly jako technický problém nebo technicko to, že to je, když to řeknu, jako úplně nefungovalo tak, jak jste si představovali, nebo to tak není? Asi ne. Mě, to jako funguje? Za mě to je, no, třeba když to řeknu jednoduše, tak ten Version Press potřebuje třeba 15-20 člověk let vývoje a my jsme do toho byli schopni nainvestovat třeba 5 nebo 10. Hmm. Takže je to v nějakém stavu. Nemyslím si, že to je principiálně špatně, naopak řadu use caseů to řeší
velmi dobře, že neznám do dneška lepší řešení, ale udělat z toho fungující firmu vlastně kolem open source projektu je ještě další level toho problému a to se nám úplně nepodařilo. Takže to v podstatě stavili, aby vás koupil Automatic. Kdo ví, my jsme chtěli vyřešit ten problém a zrovna tenhle má takový charakter, že se nedá první verze vydat po týdnu programování, první verze se dá vydat po 5 člověku letech programování, proto to vlastně bylo i zainvestovaný a má to určitý potenciál, protože těch WordPress webů, kterým by to pomohlo, existuje na světě hodně, takže v nějakým scénáři to dávalo smysl, ta pravděpodobnost nebyla zas tak veliká, nicméně ta věc není odepsaná, my bychom se k ní teoreticky mohli vrátit do budoucna, není to vyloženě uzavřený, dokonce pracujeme na něčem, co vychází z WordPressu, nicméně realita všedního dne je taková, že se soustředíme primárně na ty technologie, ve kterých jsme dobrý a na produkt, který nás baví, a to je ShopTet Premium, respektive Sofa, jako ta technologie, která zatím stojí. Sofa? Jo, Sofa je zkrátka pro ShopTet Open Frontend Architecture a je to vlastně něco, co má. My se možná dneska zaměřujeme víc na to premium, nicméně ta původní motivace je předělat PHP šablony do něčeho, co je modernější, co je reaktový a Sofa je jakoby interní kódový jméno pro tuhletu novou reaktovou technologii, která dneska se primárně zatím používá pro ty premium e-shopy, ale do budoucna je plán překonvertovat na to i to PHP šablony. Vlastně. Okay, a co to draží? Ještě se vrátím k tomu WordPressu. Pomohlo vám to ten WordPress, protože vy jste tam ten frontend dělali vlastně v Reactu, to byly přesně ty první tak krůčky. A vlastně zase WordPress je PHPkovej a ShopTet je vlastně PHPko. Bylo tohle něco, co vás vlastně jakoby ten můstek k tomu, který vás dostal k týhle jako práci? Určitě tam jsou paralely, řekněme, mezi těma dvouma světama, je to velmi podobný. Jo? To, jak historicky WordPress má PHP šablony a tak trošku jako problematický frontend, teď to předělávají do něčeho javascriptového. ShopTet má velmi podobnou ideu, má 10 let starý systém vybudovaný na PHP a přemýšlí, jak jako dalších 10-20 let bude vypadat s nějakou vyloženě frontendovou technologií. Mně se na tom líbí hlavně taková ta věc, že vlastně nepíšou nový e-shop vedle, ale že to mají evolučně, protože těch firm, co se zabili tím, že udělali e-shop vedle, bylo spoustu. Ale zpátky možná k tomu, co to ShopTet Premium je vůbec. Mm-hmm. ShopTet Premium je obecně iniciativa ShopTetu dostat se vlastně z krabicového řešení směrem k těm e-shopům na míru. Honza je například, Foresti jsou příklad něčeho, co obstarává úplný high-end toho trhu, kdy ty zakázky jsou v řádu milionu korun a jde tam o velký škálování a komplexní CMS plus e-shop například. To asi není úplně v tuhle chvíli ambice ShopTet Premium, nicméně vydat se někam směrem k tomuhle je ta ambice pokrýt, řekněme, středně velký e-shopy, který už potřebují customizaci, potřebují víc výkonu, ale v zásadě jim vyhovuje ta ShopTet platforma jako taková. A ta vize toho je, tam vlastně na té produktové stránce, co zatím jakoby je k dispozici, je, že tam je nějaký zhruba měsíční fíčko kolem 20 tisíc, ale ta myšlenka je v podstatě jaká, když chci jakoby už customizovanou věc, tak musím zaplatit i za tu výrobu, ne? To znamená, to jsou potom jakoby udržovací náklady, ale potom tam bude nějaká vstupní investice na rozhýbání toho e-shopu jako takový. Přesně tak. Obecně máš úplnou pravdu. V tuhle chvíli je tohle otevřený nebo nejasný, jak třeba chtějí mít nastavenou tu cenovku. Je to i něco, co já jako nevím, nikdo v podstatě neví a jakoby uvidí se svým způsobem. ShopTet má hodně jako velkou partnerskou síť, což si myslím, že je jedna z těch jako největších sil ShopTetu. Teda kromě toho, že má 20 000 zákazníků a tím pádem patří jako k největší nebo možná úplně největší e-shopová platforma v Čechách, tak právě ta partnerská síť je to nejsilnější a teď vlastně v poslední době bych řekl, že potom ta síť těch partnerských doplňků, že je taková věc, která tam hodně je to. No každopádně jakoby je to podle mého důležitá součást toho rozhodovacího procesu, jo? Protože že jo, když jedeš jakoby po těch v tom nejlevnějším segmentu, že jo, tak začneš na nějakým měsíčním fíčku, ale nemá žádný další vstupní náklady, protože se tam naklikáš sám, ale musíš se vystačit s tím předpřipravením. Ale tady mluvíš vlastně o hodně malých e-shopech, jako typický e-shop u ShopTetu, stejně prostě platí desítky tisíc za redesign, za různý programátorský doplňky, že ale dneska se v tom
tom ShopTetu dělají, vlastně mám PHPkový web, který nemůžu měnit, takže v podstatě dělám jQuery a nějaký javascriptový modifikace a samozřejmě kaskádový styly a podobné věci. Plus se tam dá něco málo naklikat, ale samozřejmě na to jako člověk velmi rychle jako narazí. Jo. A to je vlastně jeden z těch jako problémů, co já vidím u toho ShopTetu, že prostě ty šablony, a oni mají nějakou 5 nebo 6 šablon. Asi 12, myslím, nebo už 12. To asi, já nedělám ten frontend úplně, takže těch 12 a tam v podstatě to vybereš a už to nemůžeš měnit, že jo? Když tam chceš něco navíc, tak to musíš prostě do toho injektovat tím jQuery, no. Jasně, tomu rozumím, ale určitě jakoby v rozvaze toho ShopTet Premium je nějaký zhruba očekávání, že ta vstupní investice bude v řádu plácnu třeba 80 člověko dnů na to z toho SOFA frameworku postavit jakoby funkční e-shop od A do Z, který bude customizovaný. A teď těch 80 člověk od ní jsem jako plácnul. A teď by mě zajímalo, jaký je jakoby tvůj pohled na to, za kolik vlastně se tam postaví takhle. Jo. Tam obecně idea je vytvořit nějakou knihovnu komponent nebo prostě framework, aby e-shopy, které jsou celkem standardní, se daly vytvořit rychle a levně. Nicméně pointa celého otevřeného frontendu je, aby si ten e-shop mohl vytvořit cokoliv komplikovaného, když chce úplně jiný design, tak vlastně nic ho nezastaví, když to tak řeknu. Bude to stát peníze, ale je to možnost, takže to je to směřování. A zhruba teda v jakých rozsazích si myslíš, že se to dá postavit, když bych teda nebyl moc náročný, chtěl jenom třeba vlastní design a trošku jako drobnosti, tak se bojíme třeba o 5 dnech, nebo o 2 dnech, nebo o 20. Jasný, že to je zhora neomezený, protože když si vymýšlet funkcionality, tak se dá utratit ty normy jako... Já si myslím, že by se mělo dát dostat vlastně do řádu jednotek dnů. Opravdu, pokud to bude de facto standardní e-shop, na který se jenom natahají ty komponenty do toho projektu, tak by to nemělo trvat prostě měsíce, řekněme. Mm-hmm. Ono teďko spuštění e-shopu na ShopTet, to jsou jako jednotky dní práce, než se to jako spustí, těch klientů pár taky máme. A tohle to spíš, já vím, třeba máme klienty, kteří mají problém, že ShopTet vydá nějakou úpravu, která jim vlastně rozbije ty custom úpravy, anebo některé věci prostě nejdou, že jo? Potřebuješ měnit strukturu, potřebuješ tam udělat vlastně nějaký konfigurátor a podobné věci a s těmi dneska jako hodně se to musí přiohýbat u toho e-shopu. Jo? A tohle by mělo být úpravy, to znamená, já si myslím, že to spíš ani nebude tak spuštění, že to spuštění bude rychlý, že jo? Ale potom to budou prostě stovky tisíc na těch přizpůsobeních, přičemž spoustu z nich už bude hotových, je to bude jenom jako asi plugin třeba, který se tam dá a budou vlastně, já vím, dneska je prostě spoustu firm, který dodávají už hotový rozšíření pro ShopTet, jako a stačí si jako napsat. Hele, a teď bychom nechali mluvit Borka. ta SOFA, z čeho se vlastně jakoby skládá, co dostanu v tom balíčku? A jakoby připraveného, a co pak už bude na mě jako implementátora? SOFA velmi obecně je ten nový reaktový frontendový stack postavený na Reactu, Next.js a GraphQL. A jak se bude konkrétně jmenovat ta knihovna, nebo jak to bude vydaný, je otázka budoucnosti. V tuhle tu chvíli vlastně běží na, je reálně spuštěný první prototypový e-shop. My zatím moc jako veřejně neříkáme jeho doménu, není to extra tajný, ale ještě není jako reprezentativní toho, co ta SOFA bude umět, proto mi zatím nedává smysl, aby si to třeba lidi zkoušeli nebo tak. Ale už na to jméno. Ne. Až za chvilku. Musíme tě víc opít. Ale jako je to už něco, na čem vlastně každý ten premium e-shop je ve výsledku konkrétní React aplikace, která si de facto může dělat, co chce. Když se rozhodne vůbec nesosat data z toho ShopTet jádra, tak může si to zvolit. Asi to moc nedává smysl, ale je to prostě plně v rukou toho vývojáře, té konkrétní aplikace. Takže vlastně kam tam zapadne ta knihovna komponent, jak bude bohatá, jestli třeba ten košík a objednávka, jestli budou vysoce standardizovaný a bude to jenom poskládání nějakých kostiček Lega za jeden den, nebo naopak někdo bude chtít vysoce custom experience, která prostě je úplně jiná, než nedá se poznat vizuálně, že spadá do ShopTetu, ale stráví na tom 2-3 měsíce práce, tak je to možné. Všechny tyhle možnosti jsou vlastně odemknutý toho SOFU. Ještě k tomu ShopTet Premium, a když jsme v prosinci někdy měli sáskaře, tak tam byl vlastně Radek Hudák a tam byl dotaz ohledně API, protože vlastně ShopTet nemá otevřený API a tam vlastně zazněla informace od něj, že by ShopTet Premium mohlo mít otevřený API, je to tak? Přesně tak, vlastně ta SOFA nebo ta frontendová customizace je jedna z feature toho Premium. Další je například, pokud e-shop potřebuje hodně zdrojů, takže nemusí vůbec chtít custom design, ale
mají hodně produktů nebo nároky na výkon, takže tohle je další věc. A to, co zmiňuješ, API, vlastně plný API přístup je další logická feature tohohle Shopted Premium. To je zvědavý. No a to Shopted, že jenom se zeptám, to Shopted API, to bude klasický restový API. Klasický a restový. To GraphQL, který se taky zmiňoval, tak to je vlastně něco, až co spadá už do toho SOFA. Přesně tak, to je vysoce frontendově orientovaný. Například, jako dobrý příklad je, že to Shoptedí API, restový API, nemá koncept košíku. Ono není frontendově orientovaný, takže ono je spíš pro účely integrace s nějakýma backendovýma službama nebo se skladovýma systéma, s účetníma, ale nemá koncept přidávání zboží do košíku. Naopak to GraphQL API nebo obecně to API pro SOFU, tam je i restový API, je tam GraphQL API, tak ty mají koncept košíku, je to všechno, co ten frontend potřebuje reálně dělat. Takže. Mm-hmm. Ale objednávku už potom ale posíláš přes restový API do Shoptedu, takže ten až akceptuje tu hotovou objednávku. Tak, tak. Backend je pořád vlastně to současné jádro a ten GraphQL je vyloženě zjednodušení pro ten frontend, aby někdo nemusel složitě implementovat košík, tak si jenom SOSA data, které už jsou připravený pro ten frontendový use case. Hele, a to teda ještě k tomu Shoptedu. Tam je teda jako to PHPko a to vlastně exportuje API pro to GraphQL, nebo v tom PHP je přímo ten GraphQL? Jak tam tohle je? To jádro Shoptedu, což je vlastně velká PHP aplikace, tak to jednak vystavuje to restový API pro doplňky, což je to Shoptedí API. Pak ten PHP monolit vystavuje nově restový API pro SOFU, který je ale docela low level. Je to v podstatě jakoby zhruba odpovídá kontrolerům, co oni mají v tom PHP, PHP kodu, takže je jakoby low levelový. A GraphQL je víc high level, že ten, kdo píše React komponenty, tak už zajímá ho prostě fetchnout si vyfiltrovaný produkty, takže už přemýšlí v těchto těch víc high level konceptech, než že je potřeba zavolat nejdřív nějaký REST API call, pak dososat nějaký detaily produktu z nějakých jiných endpointů. Tohle všechno vlastně schovává za něj to GraphQL API. To znamená, takže to jako sdílí administraci, když bude potřeba v rámci toho SOFA udělat nějaký úpravy, jako že potřebují nový políčka a podobné věci, bude to možný taky? V objednávce budu mít nějaký něco navíc. To jádro je obecně daný a vlastně se v současné době sdílí mezi tím, co mají těch 20 000 e-shopů plus co mají ty premium e-shopy. Do budoucna je celkem logický, že takovýhle požadavky přijdou. Dneska by se obsloužily tak, že z té konkrétní React aplikace vlastně se dá fetchnout klidně z jiného datového zdroje, takže není problém brát 95% dat z jádra Shoptedu a těch zbylých 5% fetchnout odinut. To jde. To, že možná to jádro by do budoucna mohlo poskytovat nějaké jako místo pro tyhle uživatelské metadata nebo data, je určitě nějaká možnost. Takže vlastně, když bych se stal tím implementátorem Shopted Premium, tak víceméně něco, co od vás dostanu. Dostanu od vás dokumentaci, dostanu od vás Docker image, kde bude připravený Node.js server s tím frameworkem. A já v podstatě začínám od první minuty už vlastně skládat ten frontend. Tak, to, co by vlastně měl dostat ta agentura nebo vývojář, tak jak si říkal správně, dokumentace, potom nějaký knihovnu komponent nebo toolkit nebo SDKčko, nebo jak tomu říkat, něco, co efektivní a velmi zrychlí ten vývoj. A třetí věc jsou vlastně ty deployment workflows. Je tam nějaký prostředí, kam vlastně deploynout tu aplikaci ještě předtím, než jde do živýho. A i o hosting se vlastně ve výsledku stará Shopted, takže ta agentura skutečně vyvíjí pouze ten e-shop, ale je to už nasazený v infrastruktuře Shoptedu a třeba garance za uptime už má ve výsledku Shopted. Takže on vlastně poskytne i testovací prostředí, i to ano, produkční. Přesně tak. A dedikovaný pro... Budou snad třeba CI testy například, nebo nějaký statický verifikace toho, že ten kód, který ta agentura produkuje, třeba splňuje určitý požadavky na SEO a tak dále. To je spíš hudba budoucnosti, ale obecně tato kategorie těch workflows, že není to jenom o tvorbě toho kódu, ale i o deployi někam a spuštění nějakých testů nad tím, to tam určitě je v plánu. A k tomu jste taky přičuchli, nebo to je spíš ta strana? My vlastně na tom prototypovém e-shopu, co teď děláme, už to existuje, tyhle ty workflows, ale nejsou jakoby zobecněný, tak aby to, není to ještě produkt, který by se dal předat agentuře dneska, ale máme technicky prošlapaný, jak by to asi mohlo fungovat. A využíváte k tomu něco třeba jako GitLab, nebo nějaký jakoby existující tyhle CI prostředí? Konkrétně na CI používáme GitHub Actions zatím,
a deployujeme previews do Verslu, dřív ZeitNow, to je vlastně, to nám velmi vyhovuje na tyhle ty developerský workflows. I nás to inspiruje, jak to udělat dobře, jak posílat třeba do GitHubu requestů odkazy na ty živý deploymenty, které jsou per branch, které dává to nějaký feedback tomu člověku, jestli ten daný stav kódu je ve zdravém stavu. Takže do budoucna nevím, jestli to bude vyloženě implementovaný nad GitHub Actions, nebo třeba v GitLabu, který ShopTet má interně nějaký, asi by dávalo smysl prostě všechno přesunout do GitLabu, aby to bylo pod jednou střechou v ShopTetu. Myslím si, že ta konverze třeba z GitHub Actions do GitLabu bude celkem přímočará, že ty systémy jsou relativně podobné dneska. Mě by ještě zajímala jedna věc, a to je jako údržba těch šablon nebo toho kódu, když bude vlastně vydávat nový verze ShopTet, to třeba vydá třeba novou verzi košíku. Jak tam udržujete to, aby se to nerozbilo, aby se nepomíchaly ty změny toho, co udělala ta agentura? No, tohle vlastně ShopTet historicky pálí dost, že oni nemůžou moc věci měnit, protože ty různé doplňky se zavěsí na nějaký konkrétní HTML element a oni to prostě už nikdy nesmí změnit nebo přejmenovat, protože by rozbili to. No. Proto koncept vlastně těch premium shopů má v sobě jakýsi zamražování, nebo to deployne se vyloženě Docker kontejner nebo image, zapeče se ten stav, jaký je, a dokud to backendový API plní ty požadavky, které po něm ten zapečený JavaScript kód chce, tak to prostě funguje. Pořád se může stát, kdyby oni vypli nějaký starý API například, nebo ho změnili, tak samozřejmě se pak rozbije i ten zamražený web. Ale obecně idea taková, že to nebude tak křehký. Tím, jak jsou to víceméně individuální e-shopy, tak se dá daleko líp pracovat s tím, v jaký verzi to je deploynutý a tak dále. A on, každý ten klient bude mít asi jako individuální pak verzi toho ShopTet Premium, ne? Jakože ne všichni musí jít s tak stejným tempem. Přesně, jako takhle, ta serverová část bude vždycky stejná, ale ta GraphQL verze bude emulovat stejnou verzi toho APIčka, ale bude z toho backendu tak si to tahat. Protože já si úplně nemyslím, že ShopTet je schopný tu serverovou část v tom PHPku jako úplně takhle verzovat. Už zkoušeli a s tím byly jako problémy. Jo? Protože ano, pak co bylo se týče těch šablon, ale to API, vlastně, který poskytují směrem k Sofie, tak by mělo být stabilní. No v tom, hlavně a pokud v tom oni to dodrží, tak my vlastně máme i ta verze toho GraphQL schématu. Verzování GraphQL je velký složitý téma a zatím to není tak, že by ShopTet měl jedno velký GraphQL pro ShopTet jako celé. Je to spíš tak, že konkrétně ten prototypový e-shop, co máme, má svý konkrétní schéma. Druhý e-shop má svý druhý konkrétní schéma. Samozřejmě chceme, aby byly stejný ve výsledku, ale možná dneska není úplně odladěný to schéma, možná v něm budeme ještě něco měnit. Každopádně my nemáme ten problém, že bychom nesměli dělat breaking changes, protože to schéma a ty GraphQL resolvery a ta Next.js aplikace, která to konzumuje, jsou všechny jeden vlastně Docker image. No a jak děláte potom, jakoby, že ten GraphQL teda předpokládám patří v tom, do té části, která je specifická pro klienta a ona přistupuje přes API teda tak dál a to teda bude muset být dlouhodobě stabilní. Přesně tak. To znamená, že oni, když bude se jádro ShopTetu upgradeovat, tak ten upgrade tam přijde všem, včetně těch prémiových. Co se API týče, tak jo. A jak budou dělat, aby to, já jsem si právě myslel, že jako verzování GraphQL je jako jednodušší než verzování jako restu, že jo, typicky mám nějaký spolíčko, který musím dopočítávat, GraphQL vím, že ho mám dopočítávat, i když to žere zdroje navíc, prostě to udělám, u toho restu to nemám, jak to tohle řešíte, aby to fungovalo? No tohle je obecně hrozně složitý problém a třeba za mě je to, začne to být složitý, když máš jako oficiální GraphQL API a pak máš třeba mobilní klienty v různých verzích, některý nemůžou, některý device starý, třeba Facebook je dobrý příklad, tam to vlastně vzniklo a oni za těch 5 let zhruba, co mají nasazený GraphQL API, tak neudělali žádnou breaking change, protože pořád mají telefony, které byly koupeny v roce 2016, běží na Androidu verze 5 nebo co to bylo, jo, a prostě mají nějakou mluvy s tím GraphQL API, který nesmí být nikdy zlomený. Takže pak to v té GraphQL komunitě, třeba Shopify má ve svém schématu datové typy money V2 nebo V3, jo, prostě když se ti nepovede strefit ten design na poprvý, tak nemáš jinou možnost, než udělat V2 nebo ten field nějak přejmenovat. Takže většinou jsou obecně, musíš být velmi opatrný a ta filozofie GraphQL je nedělat nikdy breaking changes.
To jo, ale... Nicméně tady to máme daleko jednodušší, protože náš jediný konzument toho GraphQL je vlastně webová apka, kterou my máme taky pod kontrolou. Tam nejsou žádný mobilní aplikace v různých verzích, které by posílali jakoby různý dotazy. My máme přesně pod kontrolou jak ten GraphQL server, tak ten GraphQL klient, což nám to velmi zjednodušuje. To jo, ale ty jsi říkal, že vlastně vy to verzování máte na úrovni REST API ShopTetu, nějakého toho SOFA API, nebo já nevím to říct, ale ne na úrovni toho GraphQL. To GraphQL už je součást toho klientského kódu. To je v podstatě frontendová věc. To znamená, že... ale že já, když budu mít zamraženou tu verzi, takže vlastně pak se musí udržovat verze na tom SOFA REST API. Ano. A mně právě přišlo logický mít zamražený, jako mít to v uvozovkách velký GraphQL schéma s těma novejma frontend, novejma těma resursama, které jsou jako Money V1, Money V2, Money V3, kde se mi ty verze dělají jako snáš, protože mi vždycky ten klient jasně řekne, který ty sloupečky chce. Takže já, když prostě přidám nový sloupeček, nebo ten starý chci smazat, ale je dopočítávaný v novém schématu, tak se mi to udělá jako snáš. Jo. A v tom GraphQL jsou i jako na to nástroje. Tak mi právě jsem čekal, že to verzování bude na tom GraphQL, ale vy ho vlastně máte na úrovni SOFA REST. Ono je dost možný, že to časem doiteruje do toho, že i ten jádro ShopTetu bude mít vlastně nějaký oficiální GraphQL API. Ale ono tohle, když už bude, tak je potřeba ho navrhnout fakt dobře. A my zatím jdeme spíš cestou. Mimochodem, jak si na začátku zmiňoval, že to ShopTet dělá velmi chytře, že vlastně nediskuje celých těch 20 000 e-shopů, ale vyvíjí to tak trochu bokem pro tenhle nový segment zákazníků. Tak i tam se vlastně chceme naučit, jak to GraphQL schéma udělat, jak ho udělat výkonný, jak tam ty věci správně pojmenovat, získat feedback od nějakých prvních agentur, jestli to pojmenování dává smysl, jestli se jim s tím dobře pracuje, jestli stránkování je dobře, bla, bla, bla. Je tam celá řada věcí. A až tuhle zkušenost získá ShopTet, nebo my nějak s nima, tak potom je možný uvažovat o tom, že se udělá oficiální GraphQL schéma pro ShopTet, něco rozumím. Jako má Shopify. Ale rádi bychom se vyhnuli fieldům, který se jmenují V2, V3. Jo, prostě je to trošku škoda si to tam zatáhnout. Ale a teď ještě by mě zajímalo. Můžu ještě k tomu, mně právě jako nepřijde, že to děláte jako vedle. Vy vlastně, když to řeknu z pohledu ShopTetu, děláte vlastně novou univerzálnější šablonovací systém, že jo? Ale to je vlastně jenom část toho e-shopu, protože vlastně ta velká část, co já vnímám jako u toho ShopTetu, je vlastně ta administrace, to je obrovský balík, ano. Ty pluginy, to je zase prostě obrovský balík a vlastně to schéma, že jo? A ten frontend jako takovej je, když to řeknu blbě, mně přijde, že to je jako menší část toho, co všechno ten e-shop dělá, jo? A vy vlastně děláte novou verzi vedle a v podstatě budou schopní běžet vedle sebe. Jo. A to mně přijde jako dobrý. Samozřejmě je možný, že v budoucnu se potom nahradí ta, když máte API, tak se dá nahradit ta administrace třeba něčím modernějším, anebo taky možná ne. Jo. Takže proto mi to nepřijde, jako, že je to takový ten dobrý evoluční postup, kdy vlastně ty věci můžou fungovat dohromady a nerozbíjí se a jakákoliv feature, která se vlastně přidá, tak se v podstatě dostane do všech těch větví. Jo. Takže to mi přijde super. Úplně souhlasím. No. To třeba riskantnější postup by byl, kdyby chtěli nahradit ty PHP šablony za reaktový frontend jako rovnou nad těma 20 000 e-shopama. To by bylo riskantní, protože tam, když si zatáhneš nějaký problémy do budoucna, že třeba vystavíš konkrétní jména classname a zas ten ekosystém se ti na to začne zavěšovat, tak si prostě vlastně si vyřešil nějaký PHP problém, ale jenom si to přeprogramoval v jiný technologii a máš ho znovu. Takže tady prostě to, že se to implementuje na konkrétních React aplikacích de facto, které jsou izolovaný a hostovaný jinak a úplně oddělený od toho frontendu, tam se dá naučit. A pak se dají toto naučení aplikovat na to, co je pro ně vlastně cenný. Jo? Prostě ten ohromný trh, co mají v České republice. No, to je zajímavé. Ne? No a ještě, když jsme se bavili o tom, že teda to GraphQL je součástí toho klientského kódu, tak tam se jeho modifikace nebo rozšiřování se čeká, že bude dělat ten implementátor, nebo to je, jako, že ten implementátor vás požádá, potřebujeme tam dodělat tyhle nový jakoby, zdroje, nebo s tímhle potřebujeme operovat trošku jinak a uděláte to vy. To je jako hrozně zajímavá otázka. Teď právě nad tím přemýšlíme, jak to udělat, aby vlastně většinu schématu dostali nějakým způsobem, ale pořád měli možnost ho customizovat, když budou potřebovat. Protože ve výsledku opravdu to je izolovaná React aplikace plus GraphQL aplikace, na kterou má kontrolu ten daný vývojář toho daného e-shopu. Jo? Takže my je v zásadě nechceme nějak omezit, ale současně nechceme, aby to museli psát od začátku. Nebo to schéma má dneska plásnout 1000 řádků kódu, tak nechceme, aby to byl copy-paste z nějaký.
jako dokumentace nebo něco chceme, aby se dali znovu použít ty resolvery, které zatím stojí, které často řeší performance a takovéhle věci. To jako nechceme, aby trávili měsíce času odlaďování například výkonu, to aby prostě dostali ty implementátoři. Takže je to docela zajímavý téma, jak vlastně to velký schéma, 95% ho dodat nějak oficiálně a dovolit těch posledních 5% dodat konkrétní e-shop. A zatím nevyřešená otázka. Ano, je tam na to celá řada, jako v té komunitě, často ten use case je trošku jiný, že mají třeba interně ve velkém korporátu, mají týmy, které dělají části toho schématu, takže se snaží uvnitř velké firmy nějak nakombinovat tyhle ty částečky do výsledního schématu, který konzumuje ten klient. Tady je to ještě složitější o tom, že jeden ten tým je jakoby interní a druhý tým je nějaká agentura, která prostě může udělat výkonnostní chyby například v tom jakoby schématu nebo v těch resolverech, tak možná je nějak code review, nějak jako zkontrolovat, že dělají aspoň rozumné věci. Není to jednoduchý problém, tohle si myslím. A neviděl jsem moc ani firm, který by něco takového řešili. Hele, potom by mě ještě zajímalo, co se týče jakoby integračních věcí. Jo. ShopTet vlastně dodává e-shop jako takovej. Tam je možná nějaká možnost modulů jako pro blok a tak dále, ale kdyby někdo chtěl trošku jako bohatší zkušenost prostě CMS-kovou nebo prostě jo, něco masivnějšího, tak ta myšlenka je taková, že vlastně máš server, máš tady svoje prostředí, tak si tam můžeš dodat klidně celý nový jakoby CMS-ko, který bude žít jakoby vedle. A vlastně ten ShopTet bude jakoby jeho další součást, budou tam moc být nějaký integrace. Přesně tak, to je jako pohled, kterým zatím moc nepřemýšlíme, protože se soustředíme vůbec na ten use case toho e-commerce, toho e-shopu, ale je velmi logický, že prostě chceš mít lomeno novinky nebo něco takového, to může být poháněný třeba WordPressem, to je celkem jedno, někde nějakým CMSkem obecně. A vlastně tohle určitě dá příležitost to naprogramovat. Je otázka, jestli by ShopTet do budoucna nechtěl spíš mít nějaký custom tabulky ve své databázi, aby jako nějak zaručil celý to řešení on, ale určitě nikdo nezabrání, je to ve výsledku Next.js aplikace, takže nějaká routa lomeno novinky, si můžeš fetchnout data odkud chceš, jo, prostě třeba z toho WordPressího, CMSka, headless někde. Jasně. Určitě to jde. A zamýšleli jste se nějak, jak potom jako řešit tu zkušenost jakoby administrační, protože že jo, pak tam bude ten operátor toho majitele e-shopu, který chce na jedné straně jako manipulovat třeba s produktama, řešit objednávky a tak dále, a na druhé straně má ten obsah, že jo. Ale ta administrační část je vlastně pořád tady známý jako ShopTet, a teď když vlastně vedle toho vybuduju to CMSko, který je na Node, jak z toho udělat jedno prostředí a nemít dvě. Tohle se zatím vůbec neřeší. Dneska jsou možnosti u toho ShopTetu takový, že napíšeš plugin, který vlastně může dodat nějaké jako prvky do administrace a tam vlastně buď mať tlačítko a klik hodí to někam jinam, anebo přímo se dá dát jako, nevím, jestli to je přímo iframem, ale nějaký... Je to iframe, ano. Myslím, že to je iframem, tam se dá dát jako nějaká věc, aby tam mohla být administrace přímo v tom doplňku. Jo. Tam nějaké možnosti jsou, ale... Že zlatý devadesátky. Jo. No ne, zase, ne, takhle, ne, tohle ne, protože to jsou fakt jako oddělený pluginy, které může vyvinout kdokoliv. Ne, myslel jsem s tím iframem, víš. Iframe není mrtvá technologie, docela se používá hodně. Jako. A ono v praxi to skoro není poznat. Jo. To není poznat, no. To je jako velmi dobře udělaný a ono to prochází, a než si ShopTet něco pustí do své administrace, tak na to samozřejmě kouká. Takže jako technologicky to zní strašně, ale vlastně z pohledu toho uživatele, on si nainstaluje integraci s nějakou třeba platební bránou a má tam prostě administrační UI a vlastně neřeší, jak to je technicky udělaný a tohle tam funguje. Ale je tam jako single sign-on, takže tam vlastně opravdu klikne, zapne se to. No to jo, ale ty iframey tam je vždycky, že jo, tlačítko zpět a podobné záležitosti, tam jako to, jako není to úplně. Třeba za mě by bylo krásný. To bývá jednostránková administrace. No. Tam jako případně klikneš a otevře se ti nová záložka. Tam třeba, kdybychom se podívali 5-10 let do budoucna, tak za mě by bylo ideální, kdyby vlastně ten React a komponenty v něm byly jako stavební bloky nejenom pro ten frontend, ale do budoucna i pro administraci. A řekněme, že nějaký doplněk vyvinutý za 5 let by ideálně měl dodat prostě ten samotný, tu integraci samotnou, potom malou komponentu pro administrační rozhraní, nějakou komponentu pro frontend, třeba kousíček grafického schématu, aby vlastně to bylo něco, z čeho se to pak poskládá. Dneska ty doplňky vůbec nemají tušení o nějaký budoucí reaktový platformě, takže nadále se budou zavěšovat na nějaký tomhle elementy a injektovat CSS. Tam prostě není jiná možnost a je potřeba nějaký čas, aby celý ten shop přešel na tuhle, ten React má být společný jmenovatel. A ve chvíli, kdy to bude, tak vlastně začne to být konečně dávat všechno smysl dohromady.
No já tady mám potom už otázky, které se jako víc dotýkají toho Next.js. A my jsme si říkali, že je to přesně příliš cenný host, aby jsme zůstali u jednoho dílu. Takže ještě by mě zajímala jedna věc, kdy Shoptet Premium bude veřejně venku? Kromě toho jednoho tajného testovacího e-shopu? Já si myslím, že příští rok. Příští rok. A jak už dlouho na tom děláte? My na tom děláme něco přes rok. Něco přes rok. A kolik na tom dělá lidí? Dělá na tom, řekl bych, v průměru tak 3-4 lidi. Jo, napříč těma týmem ano, u vás i všichni. Vždycky to je spolupráce někdo od nás, někdo od nich. Takže poměrně malinkatý tým. No tak je to u těch technologického zkoumání, není potřeba tolik lidí ještě. Mm-hmm, no. Právě, tam by se dalo propálit jako hodně peněz zbytečně. Tohle. To by se to pálilo. Ne, já jsem celkem rád, tak to pochopili, že to je takový prototyp. Že není tlak takovej, když teď už asi začne, když už oni teďka právě, dávno. Jak to vydali, tu marketingovou stránku, tak se jim hodně několik, jako... Několik našich klientů už projevilo zájem, řekli, že do toho půjdou, protože u těch e-shopů je to tak, že máme třeba klienty, kteří dávají jako 500 000 měsíčně do reklamy, že jo? Takže někde nějakých 20-50 tisíc měsíčně není pro ně někde jako problém a spíš potřebuje, aby to běželo, aby tam nebyly úpravy. Takže třeba jeden klient teď chce přecházet na blank šablony, nebo to jsou ty šablony v Shoptetu, kde vlastně není nic, aby mu nerozbíjel Shoptet jeho změny. Tam je jenom HTML, že jo, není tam CSS, není tam JavaScript, to se musí vybudovat. To si vlastně musí vybudovat. Jenom kvůli tomuhle vlastně chce, aby mu to nerozbíjelo. Jo. Protože teď se mu prostě stalo, já nevím, třeba my se brali Facebookovou skupinu a pro něj to stálo přes 300 tisíc na výnosech. Jako, to mě přišlo jako docela hodně, to byly jenom asi 2 dny, ty jo, jsem si říkal. No, teď jako právě pro takovýhle, pokud máš někoho takového, nebo vůbec pokud to někdo slyší, tak vlastně na Shoptet Premium.cz je formulář, kde vlastně se pak spojí. Teď je ta ideální fáze prostě pro ty early adoptery, kterým to jako dává smysl minimálně se pobavit s někým Shoptetu, aby se vůbec i nazbírali požadavky, co od toho lidi očekávají. Je to velmi jako i mladý a oni s tím to oznámili to velmi brzo, kdy to ještě není vyloženě v tom produkčním stavu, ale pracujeme na tom a zhruba ten příští rok by to mělo provozovat první reálný. No, jsem zvědavý na to, protože hodně těch klientů jako stěžovalo, že Shoptet to opustí, protože tam potřebovali nějaké úpravy a vlastně to nebylo možné, že jo. A tak my jsme, že jak děláme ty integrace, tak my jsme třeba nějaký pomohli ty zákazníky zachránit na Shoptetu, protože vlastně část té administrace, kde měli vlastně nejvíc těch problémů, jsme vlastně dali ven a používali na to jako jiné aplikace. Ale tu frontendovou část samozřejmě tam prostě ty omezení reální jsou, jako ať už v rychlosti nebo ty možnosti přizpůsobení. No. Takže jsem na to zvědavý, no, jak to bude. Tak díky, že jsi nám pověděl o Shoptet Premium a už se na to těšíme. Já děkuju. Tak jo. No a další díl si dáme trošku víc o internálních, než JS a těchto věcech. Tak jo. Čau. Tak ahoj.